Takže ahoj, tady je Damaticek 07 spolu s Sketchem. Jasně, čau lidi. Budeme hrát novou hru Iron Mech v typu Survival. To si asi už všichni dokážete představit, co to je. Máme chránit ty vlny a můžeme se pustit do toho. Teďka na začátku rychle postavit co nejvíc turetek, jo? Protože z začátku je na to sleva. Jasný. Ale rychle stavit co nejvíc. 2, 1 a už není sleva. Já jsem si ještě stihl jednu. Je to o letadlech, co se můžou přeměňovat v robotech a... Něco jako Transformers. No, ale jenom v letadla. A budou tady taky roboti proti nám, ale ne tak silný. Což je jediný štěstí. Tady Sketchy nováček, takže to bude sranda kapet možná. A oni už jsou u nás, takže já musím trošku zakrčit se svým letačákem. Já mám těžký letoun, ten má letačák a Sketch má malou stíhačku, tam má dva kulomítky. Nebo samopálky, nebo jak to mám říkat. No, ani nevím. Ale je malinko štěstí, že je s Sketchem, protože ten nemá takový banky, které vyrábí peníze, takže si jich můžu stavit několik a on ne, takže mi to nebude zabíjet ty místa, kam se dávají. Tak, za chvilku mám hodně peněz. Postavil si nějakou, kam dal tu, co to je za místo, na tu je tu. Přímo tam, hele, já ti s nima trošku pomůžu, já ti s nima toho pohnu. No, ne, nech je tady, já přímo uprostřed. Tak, polož někam, já ji někam hodím. Tečka, tam. Počkat, opravarenské sem. No, kam jsi to dal? Jo, přesně tam. A tady ještě tuhle a máš to. Já si tady vezmu svý opravárenský, co jsem si vyrobil a dám to sem. Koukej, jakou mám taktiku já. Já snajpuju pěkně. Ty vogo, oni nám obsadili tu. Tak to se obsadím. Jo, na to ty torety zvládnou. No doufej, no to jsou jen vojáci, takže postav se 4 baňáky a hoď to nahoru, jak je to. Aha, ono už to je v pohodě. Nějaký voják, jo. Ne, už nemusíš, ale jestli jo, tak jestli chceš, tak něco obsaď. Já to obsadím tady nahoře. Já to malinko tady před to obsedělám. Už dobejváme. To trošku předělal. Teď mám zase úplně jinou taktiku. Jím zadělat cestu. Víš, jak to mám vymyslený? Já to mám vymyslený tak, že oni se přesto nedostanou. Takže já... Jako tohle to u mě. Já si to, že v lepším provedení, po co podívat. Jo, to je pěkný. Počkej. Si ještě udělám vojáky, abychom něco dobili vůbec. Plus tady mám dole tanky, které ještě střílejí. Wow, pojď se podívat, jak je rychle zabijím. Tady. Ty tu jak se je podávají. A ty tanky. Perfekt. Hele, máme update, máme levely. Udělej si ten update. Že já bych sem ještě něco přidal. Co? Torety. Tak ne, přidej si to hlavně ke svýmu. K mýmu to hlavně nepřidávej. To má je už silný. Ale to tvoje chabí, já ti dám tu pomoc s nima. Já jsem si vylepšil kulomet, tak jo, další level mám. A ty ne. Protože já hodně stavím. Já zkusím postavit stýrkera, jestli mě bude střílet. By mě zajímalo. Sakra, ten opravárenský vůz se Ale ty to lagnul. máš celkem pěkný. Že neopravuje? Hoď si tam... Ne, on se tam lagnul již. Aha, hele, hoď si 2, jo, tam. Oni, ať se můžou ještě navzájem opravovat. Aha, no, tak to je pěkný. Nestřílí to. Nestřílí. Já to zkusím... Taky...
Jo, ať už můžu Goliáše. Ne, Goliáš je takový hrozně silný tank. Ne, asi. No, protože... No, Goliáš to nemusí být zrovna tank, že jo? To může být cokoliv. Taky pravý Goliáš, ne? Jako z těch bájí. Wow. Pojď se podívat sem. Já jim to zaměstnám, prohlídni si to. A nedávej to tak dozadu, oni nestřílej. Koukej, dej to takhle třeba. A takhle si dej tanky semka, jo? Oni to budou, ať to snipujou ty tanky. I s tím pomůžu, já mám dost peněz na tanky. Operávanský tam hodím já. Tak. Já tam hodím ještě jeden. Či. Dobrý, dobil jsem to. Co myslíš, já? Já se na to jdu podívat. Jo, ani mi skoro to neponičili. Jedinko hodím víc do hry. Tak. Za chvilku tam budou extrémně silný tanky, které mají 2 děla. Jak na nás, takže pak si dej pozor, jo. My jsme na jiný mapě s tím hrozně uměli. Hele, jdi se taky operit, já to brádnu, jdi se operit. Máš se tak něco, už jsi operil, já potřebuji já mám u sebe problém. No, nechtěj se mi podívat, tady mám takové problémy. Nějak se to začalo lagovat. To se někdy hodně laguje. Rychle vem si ty banky někam jeho. Už to tady celý oblítávám. Když tak za letu nemůžeš ničit, jestli to chceš ničit za letu. Co? Jestli tam ničíš za letu, tak to nejde. Já vím. To jsem taky pochopil. Ale v survivalu může, když tišneš praví, tak on se, hele, proč to nejde? Mně předtím fungovalo, že když jsem, když si nahoře vlevo, dáš úplně ten vlevo spell, když se dáš toho, co mám já potom, tak když si dáš ten spell, tak on může dělat to, že když se praví, tak střílí na zem. Takže po zemi pravím. Takže můžeš za letu střílet. Aha, je. A ani se tam nelaguje 60 fps. Jau. Ale ty tam máš celkem v pohodě, nechceš mi tady pomoct? Jo. Ačkej, já jsem ještě přinesu jednu věc. Ach jo. Asi víš, co se právě stalo. Víš to? Už běžím. Jenom já tam nejsem. Už jsem tam. Nebo už aspoň se snažím sem dostat. Já nic nevidím, takže jsem nemůžu plásnout ty operovací blbosti. Jo, konečně. Jo, 7. level. Rychle, co mám prodat? Tuhle tu prodám. Tak, produ. Já tam hodím. Kurnia, jsou silný tanky. Pošlu ti tam vojáky. Já si jdu. Ne, já nechci, já si ustavu Goliáše. Dám se mini. Hej, to je dobrý nápad, dáme se mini.
Jde asi ten tank si ne to. Omg. Jo, to jsou taky, jo, s těma to je celkem lehký, oni jsou hnedka zničený. Ty paňáci. Máš je tam taky ty paňáky? Vedle? Ne, vůbec. Já tam mám takový paňáky a už tanky. O pane bože, takovýhle tanky, ne. Dal jsem ti tam tank. Tady by se hodil nejvíc. Spíš několik goliášů. Ale ne. Oh. Je byl do cesty tank. No, že oni ho obili. On tří po mně. Znič ten uprostřed, on tří po mně. Už ne. A jak to, že tady nejsou ještě? Co? U tebe tank ty silný? No. Nevím. A už mám další vlnu. Už tam možná máš ty tanky, jo? Nebo ne? My to tu nějak dobře dáváme. Omega. Lámy. Krásně. To tady držíme. Jenže já ne už. Hej. Mám nápad. No. Musíme to přesunout sem úplně. Ty turety. No tak to už nejdou ty tak se o to postaví. Všechny mý věci prodej, vem a prodej, já si o ně postávám s tím letačákem. Teď to je budeme lépe zabíjet takhle, jako u mě. Já tam mám 4 turety a dáváme to. Udělej si tam jak chceš, já se o ně postarám, neboj. Už to jdeš stavět, oni už nelezou. No právě mně se to staví. Vem i nějaký mý věci, co tam ještě mám, co mi zbyly a prodej je všechny. Tady na rohu mám nějaký tank, nebo co to tam mám. Jo, tady mám tank, tady u TT na rohu. Tam jako oni chodí teď. Tak. Tady mám tanka, pojď ho prodat, ať máš peníze. Tady, vypadej ho. Jo, počkej. Já se postavím do... Ne, já si nebudu stavět, já udělám něco lepšího. Já si koupím takový odcelovací turety. Takový děla. Rychle, ještě potřebuji oprava raňský. To nejde. Jak to, že ta moje strana je tak slabší? Protože tady, oni se prostě rozhodli, že tady budou dávat ty silnější ty vehikly a všechno. What the hell? To nemá cenu. Tohle je poslední vlna, jestli ji dáme, tak máme to hotový. Tak to proto nedáme. Ne, dáme. Rychle, speed build. Build. Rychle. Build. Zase. Stavím tady turety rychle. Ty taky stav rychle. Jo, už máš ten taky ty tanky, jak koukám. Jsme v ryti.
No jo, my jsme skoro zničený. Oni to, ty tam máš ty, takový ty, co, oni to tam snajpujou, ty tvoje. No, prohráli jsme. Ale máme za to nějaký věc. Tak to bude pro dnešek všechno a pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, popřípadě odběr a my se budeme těšit na další video. Ahoj. Čau.